těma ženama, to je úžasné, se tady bavíme o zapomenutém štěstí, ale já to vnímám tak, že stačí mít ženu. Protože stačí přijít ráno a říct, miláčku, jsem dneska šťastný? A ona řekne, no samozřejmě ty debile, co bys měl? Co jinýho? A máš to vyřešený? Co furt blbnem? My chlapi to máme jednoduchý. My máme ženu. Ženy to mají složitější. A co mají teda dělat ženy, pokud by chtěly být taky šťastné?